Čau, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Dneska vám vysvětlím, co se změnilo v mém vztahu k přestupovým spekulacím a jak k ním budu přestupovat v budoucnu, protože jste si o tohle hodně psali a chtěli jste slyšet vysvětlení, tak ho tady máte. By the way, pokud jste tady nový, si dolů pod video, máš tam tlačítko odebírat, tak na něj klikni, změní ti barvu a hned vedle toho máš zvoneček. Tak zazvoň i na něj, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Většina z vás dobře ví, že jsem byl velice striktní, co se týče přestupových spekulací a jednoduše, pokud zpráva nebyla oficiálně potvrzená, žádným způsobem jsem ji neřešil. Tím myslím absolutně žádným. Byl jsem v tohle fakt jakože až extrémně striktní, by se dalo říct, a nedělal jsem vůbec žádný výjimky. Důvod byl jednoduchý, protože mě frustrovala klasická média, která vydávala titulky jako Messi do Chelsea, Ronaldo do AC, Pogba do Paříže a prostě podobný úplně nesmysly, až vyloženě fakt jako úplný hovna. A zkrátka vydávali články, které neměly absolutně ničím podložený, pouze si vymysleli příběhy, které táhnou lidi, a co si budeme povídat, prostě spekulace a celkově přestupy lidi zajímají. Přestupují období je pro některé lidi dokonce atraktivnější než samotný zápasy, i když je to divný, ale pro některé lidi to fakt je takovýmhle způsobem až atraktivnější. Lidi mají zkrátka rádi různé teorie a podobné zprávy táhnou. Ale za mě jsou fakt podobné články úplný odpad, který o ničem nevypovídají a proto jsem takovýhle videa nechtěl točit a zároveň ani točit nebudu. Ale rozhodl jsem se být až moc striktní a přestupují spekulace úplně ignorovat, což mi vydrželo přes 2 roky, možná i o něco déle, ale v posledních týdnech jsem trochu povolil a já vysvětlím proč a zároveň i jak, to znamená jakým způsobem to bude probíhat. Moje přesvědčení, že přestupové spekulace jsou špatný, vycházelo právě z těch bullshitů novinářů, nicméně jsem zbytečně ignoroval i témata, která byla řešena samotnými aktéry. Viz moje poslední videa s Zidanem, Ronaldem, Buffonem nebo Guardiolou. Všechny bych v minulosti považoval za spekulativní nebo nedostatečně hodnotný, ale v tomhle se právě můj pohled změnil, protože všechna tato videa vychází z přímých citací daných hráčů, nic není vymyšlenýho, všechno začalo přímou citací toho hráče, nebo agenta nebo klubu. A já jsem k tomu jenom doplnil nějaký svůj názor a pohled na celou situaci globálně, co si o tom já konkrétně myslím. Takže nebyla tam žádná spekulace, co se stane nebo něco podobného, ale jenom jsem vlastně vysvětlil, co by se mohlo dít nebo proč se to spíš mohlo dít. A tohle si myslím, že je styl, jakým se chci v budoucnu vyvíjet nejenom já, ale stejně tak i celý Fotbal netradičně TV. Teďka víte, že natáčím z 90% jenom já videa, ale postupně už začnou konečně natáčet i kluci, respektive kromě Soukyho i ostatní, takže budou i videa od ostatních. Každopádně ten koncept bude u všech stejný, jo? Budeme mít stejný koncept videí, jenom s tím rozdílem, že každý má trochu svůj styl. Každopádně co se týče těch spekulací, tak tam to bude úplně jednotný, protože ano, budeme mluvit o věcech, které hráč třeba někde řekne, nebo klub, nebo agent to potvrdí přímou citací. Ne žádná spekulace z třetí, čtvrtý strany, ale přímá citace. Tak v tom momentě to budeme řešit. A nemusí to být ještě oficiálně potvrzený ten přestup, ale už to začneme v tom momentě řešit. Ale jedna věc, takže prosím vás, neptejte se mě ani ostatních kluků, jestli natočím video o tom, zda dám příklad, nevím, Griezmann půjde do Barcelony. Nebo Dybala půjde do City, nevím, to jsem si teďka vymyslel. Nevím to, mám úplně stejné informace jako vy, takže mi prosím vás, nedávejte podobné otázky, protože já na ně tak jako tak neodpovím. Je to fakt úplně jako zbytečná otázka a potom lidi jsou zmatený, neví na co se mají vůbec ptát. Já to nevím a nechci prostě, jasně, ve světě je v novinách, je spoustu spekulací, všude si můžeme přečíst na různých bulvárních webech, si toho můžeme přečíst spoustu nebo na bulvárních facebookových stránkách, ale tímhle stylem mít nechceme a ani nepůjdeme, to znamená v momentě, kde je tam přímá citace hráče, ano, klidně mi napište do komentářů a zeptejte se a pokud to bude zajímavý, tak já na to rád natočím video, ale pokud tam není žádná, úplně jednoduchá rovnice, pokud tam není citace hráče, jako kdyby to neexistovalo. Jo, takže tímhle způsobem my teda chceme jít. Já doufám, že jsem to vysvětlil dost. Pokud kdybyste si s ničem třeba, nebo kdybyste si v něčem nebyli třeba jasný, klidně mi to napište do komentářů, úplně v pohodě, já se na to ještě pokusím odpovídat. Pod tímhle videem budu odpovídat na hodně komentářů, takže klidně tam pište.
ale myslím si, že je to prakticky jasný. Pokud je tam přímá řeč, je to nějakým způsobem už podložený, takže to už můžeme považovat jako seriózní. Každopádně, co vám chci určitě říct, tak Vilko dneska dělá bakaláře. Mu všichni popřejte v komentářích, dejte tam hashtag Vilko to dá, jo, takže do komentářů hashtag Vilko to dá, ať podpoříme našeho šéfredaktora časopisu. No a jakmile Vilko úspěšně dokončí bakaláře, dneska, dost možná už tu chvíli ho má za sebou, nevím přesně v kolik to bude dělat, ale zatím mi nepsal, jo, natáčím to ve 14:00 a zatím ještě nepsal, že to má za sebou, tak doufám, že ho ještě potěšíme. A každopádně od příštího týdne se můžete těšit na nová videa už i od něj, abych já taky dostal trochu volno a netočil tady každý den jak retard. Přestupové spekulace jsou teda jasný, neptejte se mě na píčoviny, které jsou potvrzený, jo. Easy, takže... Ale jo, pokud se ti video líbilo, dej tam like, sdílej ho na Facebooku, Instagramu a nezapomeň dát ani odběr samozřejmě se zvonečkem, ať ti neuteče žádný fotbalový video. A my se vidíme zase zítra, tak zatím ahoj.